Jaká je trvanlivost slaměných staveb? Teďka v kontextu s jinými systémy nebo s jinými typy staveb, a zeptám se Dana Grmely, který se v rámci Čech věnuje tomuto tématu dlouhodobě a má praktické zkušenosti z mnoha staveb. A je dané, myslíš si, vypovídající ta historie těch slaměných domů? A dá se nějak usuzovat vlastně, že ty domy jsou srovnatelné s jakýmkoliv jiným systémem? Co se dobře ví, takže ta sláma, stejně jako dřevo, v kombinaci s hlínou je prvanlivá tím, že ta hlína má vysokou soubci vlhkosti, čili jímá, vzlíná do sebe vodu, vlhkost nepoměrně rychleji než ty celulózovité materiály, jako je sláma nebo dřevo, tak tím tu slámu nebo dřevo před tou vlhkostí chrání a prostě sláma nebo dřevo, pokud je obalené hlínou, tak vydrží dlouho. Nejstarší dochované stavby mají několik set let, a tehdy ještě nebyly balíky, takže se nestavělo z balíku, ale stavělo se ze směsí slámy a hlíny. Takovým způsobem zřejmě staví lidi od nepaměti, tady z toho kovu. A i v těch několika set let starých stavbách ta sláma obalená tou hlínou je bez stop nějaké jako degradace. To, co je tady to novodobější stavění z balíků, tak sláma do balíků se lisuje asi 100 let, tak některé z prvních domů jsou ještě dochované v Nebrasce, jsou asi 100 let staré. Nejstarší evropský je, myslím, z roku 1920 nebo tak nějak, někde ve Francii. A stále prostě tyhle domy stojí, plní svoji funkci. Myslím si, že to hlavně závisí na údržbě a že to bude srovnatelné s jinými typy staveb, pokud uletí okáp a nikdo ho nespraví, nebo nějaká taška na střeše a bude do toho domu zatékat, nebude ten dům udržovaný, obzvlášť co se týče teda toho pláště, který chrání před vlhkostí, tak ten dům bude degradovat. Pokud ten dům bude udržovaný, tak zřejmě nemá důvod nějakým způsobem degradovat. Obzvlášť, když ty konstrukce jsou navrženy jako difuzně otevřené, čili tak, aby ta kapacita odparu vlhkosti byla větší než potenciální vstupy všech způsobů vlhkosti, jak se ta vlhkost může do toho domu dostat. Může vzlínat, tak proto tam musí být nějaká hydroizolace, může odstřikovat voda odrážející se od terénu, proto tam dáváme nějaký vyšší sokl, nesmí tam zatékat střechou nebo nějakýma prasklinama. Když je nějaká havárie, praskne potrubí, tak je potřeba to samozřejmě opravit, nenechat to tam týc trvale. Když se staví do té rozestavěné, nezakryté stavby, zaprší, v podstatě jakákoliv, kdy byla havárie s vodou, tak všechny stavby, co jsem pozoroval nebo o kterých vím, pokud byly z malých balíků, tak byly suché nejpozději do konce následujícího léta. Když zapršelo, zateklo na začátku léta, na konci léta to bylo suché. Když zaprší, zateče na konci léta, tak potom na podzim, v zimě a na jaře to moc neschne a trvá to zase do konce dalšího léta. Mezitím to může trošku oplesnivět, ale nebývá to tak fatální, že by bylo nutné stavbu rozebrat. Takový nejkritičtější případ, který je dobře zdokumentovaný od Jakuba Vihana, je na pobřeží moře a teďka mě vypadlo to město, na kterém to je, ale byl to teda rozestavěný slaměný dům, který ještě než měl hotovou fasádu, byl zatím jenom v té slámě, tak přišla bouře od moře několika dní a on propršel skrz naskrz. A ten Jakub to měřil 2 roky po sobě a vlastně na konci toho druhého léta to bylo úplně suché. Udělali tomu teda potom dřevěnou fasádu, aby to bylo chráněné před dalšími dešti a dneska je z toho hotelové ubytování, ve kterém není patrný nějaký zápach. Nebo... Že se to nějak nepodepsalo, prostě ty 2 roky vysychání se nějak nepodepsaly. Ona ta sláma zřejmě trochu oplesniví a ohnije, ale zase neplesniví a nehníje tak rychle, aby se úplně ta celulóza rozpadla na jednoduché cukry, aby to zkrátka úplně zmizelo. Takže už tak jak omoklá sláma, není už zlatá, je šedá, ale pořád ta struktura zůstává jako pevná. Zřejmě ty spory těch plísní tam jsou, ale ve chvíli, kdy to uschne, tak ta degradace nepokračuje. A v Česku takových případů jsem mapoval několik, že někomu praskla voda, nebo jo, typicky, že je teda dům hotový, napuštěný vodovod a ještě bez oken, bez dveří, napustí to na podzim, přes zimu to zapomenou vypustit,
prastne jim trubka a na jaře to vyteče, tak toto jsem zažil dvakrát. Několikrát jsem zažil, že někomu zateklo do nezakryté střechy, v jednom případě teda hodně, ale už to měli zabalíkovaný z části zakrytý a nechtěli to rozdělávat. A vždycky jsme v takových případech pouze vlhkoměrem tyčovým pozorovali a mapovali tu vlhkost a vždycky bylo vidět, že to vysychá. Tak se to prostě nechalo uschnout. Samozřejmě, když mám možnost to rozdělat a mám nějaký hodně mokrý balík a mám to v takové fázi, kdy ho snadno vyndám a vyměním, tak tam ten mokrý nenechám. A když už je to v nějaké pokročilé fázi rozestavěnosti nebo hotový dům, tak se nám v podstatě osvědčuje to nechat a jenom to kontrolovat, zda to vysychá. Byl jsem teďka přizvaný k jednomu domu z velkých balíků, mokrému hodně, a ten teda na konci prvního léta ještě suchý nebyl. A na konci toho dalšího léta už jsem tam nebyl, prostě abych tam nemusel pořád jezdit, tak ti investoři si koupili sami ten tyčový vlhkoměr a jenom si občas voláme a ty zprávy od nich jsou, že to taky vysychá, že už je to vlastně mimo nebezpečí toho, že by to teda uhnilo. Ale u těch staveb z velkých balíků, které jsou tlustější a hustější, to zkrátka trvá déle, než to uschne. Jinak to, co jsou zprávy jako třeba dost... třeba v té knize od toho Ervina Tomy, jako rozdíl dřevostaveb z letního řeziva nebo z běžného zimního a z lunárního řeziva dobře vybraného, tak ten rozdíl v té životnosti asi tam je. Jo? Jsou jako opravdu z kvalitního řeziva stavby, které jsou třeba několik set let a můžou být stavby z méně kvalitního řeziva, které už třeba po 100 letech nějakým způsobem degradují. Jo, ale že by ta sláma nějak sama o sobě degradovala, aniž by byla vyloženě ve vodě, ve styku s velkou vlhkostí, tak to se říct nedá. Muselo by tam někde trvale zatékat, být ten dům bez údržby. Pokud je dobře navržený, difuzně otevřený, tak aby vysychal, udržovaný, tak aby tam nikde trvale nevzlínalo, nezatékalo, tak nevím, čím může být ta trvanlivost omezená. Tak tu máme jeden aspekt, tak tady evidentně na základě nějaké historické zkušenosti a těch parametrů a zkušeností i tady včera jde vidět, že ten asi velký rozdíl nebude, ale když se teďka posuneme do roviny trošku problematičtější, než je nějaká morální životnost staveb v dnešní době, kdy vlastně my ten dům často přestavujeme a měníme a není to důvod zrovna to, že by ten dům byl ve špatné kondici, spíš to jsou nějaké možná nové, nějaké modní trendy, nebo možná i souvisí to s většími nároky na nějaké zateplení a podobně. Jak to vnímáš u toho slavněného domu? Nebude to jako spíš výhoda? A nebo jak je to vůbec s předělávkou slavněného domu? Mně to přijde, že to jde dobře, tím, že ty materiály jsou takové jako měkké, a tak mi to přijde snazší, než předělat nějakou třeba zděnou budovu. Co třeba vím od kamaráda z Ruska, že rozšiřovali slavněný dům a z obvodové stěny udělali příčku, ale nechtěli mít tu příčku tak silnou, tak vlastně ubourali omítku z jedné strany, ubourali slámu a ta omítka s tou hliněnou řezánkou je sama o sobě natolik tuhá, že vlastně už po uschnutí, po provedení je schopná fungovat, aniž by se opírala o tu slámu. Takže je možné i tu slámu vybourat, nechat jenom hliněnou omítku, doomítnout z té druhé strany a může třeba být i z oborové stěny příčka v určitém případě. Jo? Určitě to není jako obecný návod. Záleží, jak jsou tam otvory, jak na tom sedí střecha, stropy, kde jsou překlady, kde jsou sloupy, které to podpírají. Tak řekl bych, že ve většině případů to nějak řešitelné je, ale je třeba možné, že už bych musel zasáhnout i do té tesařské konstrukce. Jo, někde zesílit překlad, když bych chtěl větší otvor, někde přidat sloup, nebo to, co se opírá o jeden sloup a vychází mi někam, kam nechci, tak ho opřít o nějakou kozu a podepřít to dvěma sloupy někde o kus dál. Takže řešitelné by to určitě bylo, ale zase se u nás teda nestaví ty slaměné dřevostavby tak dlouho, aby už to někdo předělával, takže s tímto jako moc jako zkušenosti není. Zatím ta morální životnost teda ještě nevypršela, že by to někdo zateploval ještě víc, se mi nezdá, tak aby tam bylo dostatek světla, větší okna, dveře než v té tradiční zásavbě, tak vlastně nedokážu si to představit, co, jaký za 50, za 100 let bude trend v bydlení, co by na tom předělávali. No já jsem to myslel v kontextu tom, že vlastně dneska je ta životnost menší spíš z toho morálního hlediska právě, než ty životnosti těch materiálů. A pokud, jak říkáš, se člověk o ten dům stará, tak
Asi by to mělo rozpělit všechny chmury všech potenciálních stavitelů, že by jako to mělo být nějak nevýhodné, nebo že by měli mít větší strach než jindy. Jo. Nedokážu si představit, jako co by tam předělat nešlo. Jo? Jako jakýkoliv dřevěný nosný prvek můžu provizorně podepřít, odendat, něco zesílit, podepřít někde jinde. Ta samotná sláma, hlína jde vyřezávat docela dobře, jo, relativně, když budu někde chtít proříznout nový otvor, vybourat, zpátky to zase napojit, docpat to slámou, vyplnit, domodelovat nějaké kulaté rohy, směsi slámy, hliny, napojit hliněnou omítku zpátky do ztracena. Tohle všechno jde a řekl bych, že snázně s těmi konvenčními materiály. Tak tím, jak je to takové živé, a ta hliněná omítka kdykoliv se rozdělá s vodou, tak je znova zpracovatelná, tak si myslím, že tady ty předělávky, že jsou teda snažší než u té konvenční stavby. Jo, obzvlášť, když to mám něco, kde je cement, který je sice tvrdý, ale křehký, tak je to mnohem těžší doplnit nějaký železobetonový překlad, rozšířit otvor, vybourat. To bude náročnější. Nevím, jak třeba ve srovnání s domy z vepřovic, těch hliněných nepálených cihel, které jsou poměrně málo únosné, často založené bez základů, jo, tak nějaká taková rekonstrukce starého domu z vepřovic, tam mně to přijde, že je dobré ten dům příliš neměnit, jo, jako zateplit, ale příliš neměnit dispozice, nebourat nějaké hodně velké otvory, jako to nedělat. To mám jako zvlášť téma, to bych si nechal jako zvlášť, dobře, z vepřovic. A já myslím, že to důležité zaznělo a že prostě není se třeba bát. A tobě je dané díky moc.